linie vyskákalo asi 20 z toho tlustýho. Pašku, já to natočím. Ne? Jo, nenadnávám. Ty jo, ale. Ty jo, dobrý, dobrý, já to asi i mám. A oni ještě nějaký budou, to nejsou jediný parašutisti. A jim taky to. Mami, tady mám všechno mají. Počkej, hele, tu taky budou padat. Já už se rozpojili, ty už budou taky. Počkej, tak já tě natočím tu blety. Vidíš to tady? Tu toho tě natočím, ten je nejrychlejší. Tam bylo ještě zelený takový. Takový zelený, no. No to jsem myslela. Ono je to tlustý. Ono vůbec jsem zkušen nebyl pozor, jestli to je vážně. Ono to rozpadlo, že ty stavy nebo to nějaký jiný lepší. Ono to vážně nebyl ve vzduchu poznat. Je no, ve vzduchu to poznat nemusíš. Ty jsi to byla. A nyní bylo konček poznat, že to bylo, je to s těma parašutisty. Ne, uletěli.